Právě jsme v Budapešti a rozhodli jsme se, že tady uděláme sraz s váma. Možná se ptáte, z jakého důvodu ho děláme zrovna v Budapešti. Já nevím, přišlo nám to vtipný. Chceme natočit Popel u vína, to je plán. Zveřejnili jsme na Instagramu před pár dny lokaci, kde se potkáme. Markétin ostrov. Je to na Markétinném ostrově. No a teď jsme před Teskem, protože když budeme točit Popel u vína s divákama, tak potřebujeme víno. A řekli jsme si, že by vlastně bylo fajn koupit hodně vína a kelímku, aby jsme mohli dát víno všem. Ale my nevíme, kolik přijde lidí a jestli vůbec. To zjistíme, jdem to koupit, Tomáši. Máme víno, 5 litrů, doufám, že to bude stačit. Ale jsou tady jenom, vole, dětský kelímky. Prasátko Pepa! OK, prasátko Pepa, princezna Disney, vezmem 32. OK. Nepočítám, že přijde víc lidí. Doufám, že ne. Janoš Vároš, už kvireneš. Kelet Langoš. Co budeme dělat, když tam reálně přijedeme a budeme tam sami? To všechno vychlastáme a půjdeme domů, vole. Jako máme 5 litrů vína. Tak to stáhneš, ne? No, jako. Kolik si myslíš, že tam reálně přijde lidí? Já typuju tak 15 až 20, když to dobře dopadne. Ale taky tam nikdo nemusí přijít. Jako psali nám nějaký lidi, ale vzhledem k tomu, že jsme absolutní autisti, oznámili jsme to ve videu měsíc zpátky a první informace o tom jsme dali až třeba předevčírem. Hele, tady na etiketě je napsaný, že to je do 5 litrů. Tohle má přesně 5 litrů. Au. Lepší to není. No, krása, tyhle. Chci jenom říct, že teď děláme fakt nebezpečnou věc. Protože když tohle to teď praskne v tom autě, vole, už to v životě z toho nedostanu. V životě. Tak to bude v pohodě. Jenom to zamřit. No. Dobrý. Ne. Ne. Ty to si... rozbavíme. Martine, já jsem ti říkal, že nebudeme jezdit Citroenem v Budapešti. Ale kam, to je město na kabriolety prostě. Takže já bych řekl, že se tam hodí. Přísahám, že jestli tady Martin vyndá ty klíče od toho Citroenu, že jsem jel včera večer a pak jel vlakem domů, jenom proto, abyste nemohli, tak já vezmu ty klíče a hodíme do Dunaje. Normálně hodím do Dunaje, já tím nechci jezdit tady. Nechci. No my jsme si řekli, že když by někdo přišel, takže Tomáš udělá takový jako poznávací zájezd. Je. Yeah. Vzal jsme si malý Bluetooth reproduktor. Tomáš dostane mikrofon, ten do toho zapojí a bude moct prostě vyprávět o Budapešti. Uvažuji, jestli jsme si zvolili správný místo. Já jsem navrhoval nějaký míň vytížený park, ale vy jste mě přesvědčili. Ono, když je hezky, jak jsou vytížený všechny, víš? Jo, vidíš, kolik tady lidí jenom, když to zabereš? Hodně, no. Nikdo z nich nejde na náš sraz. No to nevíš, vole. Co když všichni ty lidi čekají na náš sraz? Ne, to ne, to ne. Co je? Geniální. Hele, místo srazu je přímo tamhle naproti, tak tam zajdeme a jdeme zjistit, jestli někdo reálně přišel. Chci si vzít rovnou mikrofon, nebudeš se držet. Nechal jsi můj řidičák a hodina se nám začíná počítat teď, kolik je? 14.55. OK. Takže těsně před třetí to musíme vrátit. Takže prostě teď přijedeme za těma lidma a donutíme, aby chodili za náma. Řekneme, že musíme líní chodit prostě. Musíme zjistit, kde přesně to je, kam jsme dali ten... Tady jsi to někde dal. Tady jsem to dával. Někde tady u té fontány jsi to dal. Já jsem to zapomněl právě kde. Nedávali jsme to někde tady ten sraz? No vole, tak ty poznám. Těm jsme byli na narozeninách. Fakt? Vole. No tak to je jasný, myslíš? Tak to jsme správně, vole. Jsme správně na tom, na té lokaci, kterou jsme poslali. Jo. Já jsem vůbec nevěděl, kolik vás přijde, takže... Ne. Jo, počkat. Jo, ha, to nebyli další turisti. Chceme se tady projít po ostrově, kdy vám Tomáš dá historickou přednášku o Budapešti. Spoustu zajímavých věcí. A na druhé straně ostrova natočíme Popel u vína a vy můžete být živý sledující. Přinesli jsme asi kolik? 5 litrů vína. No. A kelímky. Máme 32 kelímků, podle mě. Vzal jsme si, by the way, nejmenší reproduktor, který šel, kdybyste se chtěli zeptat. Žádnej menší jsme neměli. Test. Tomáš se naučil spoustu věcí, který vám bude schopný říct. Tohle je nejvíc skaft, prostě jakoby sraz, který jsme mohli udělat. To je pravda. To je brzda a pravý je plyn. Ne, nic se děje. Už je to nastartovaný, vole. Jo, ale počkej, průser bude, v kolik jsme to půjčili, je to nahoře? 55. Počkej, stůj, opatrně. Jemně na ty pedály, vole. Ale já, stůj. To zvládne, sedni si dozadu Tomáši, já si vezmu tu kameru, já půjdu s lidma. Je tam v zástavě můj řidičák. Počkej, ale tam nemůžeme, ne? Ne, tam nemůžeme, my musíme po silnici normálně tady.
A my půjdeme taky po silnici, není se čeho bát. Pořádku, kámo. Tak prosím, mám, ale pomalu. Mám mluvit jako průvodci na zámku. Ano, budeš mluvit jako průvodci na zámku. Vím toto, ne. Pomalu, Rady, my nebudeme utíkat za tebou. To je Markétin ostrov. Markétin ostrov, ano, Tomáši. Po vaší pravé straně můžete vidět nejvíc hloupou fontánu, co jsem kdy viděl ve svém životě. A přišlo mi ještě hloupější, když jsem zjistil, že je zapsaná na seznam chráněných památek UNESCO, z nějakého důvodu. Každopádně, Markétin ostrov. Možná jste to nevěděli, pravděpodobně jste to nevěděli, já jsem to taky nevěděl, dokud jsem si to nepřečet. Byly původně tři ostrovy. Tři ostrovy. Jasně. Markétin ostrov má na dílku 2,5 kilometru, takže to půjdeme tak třikrát domů. Já vím, že jste nikdo nepřišli na Tomášovu přednášku, já jdu sem za váma. Ne, jeď rady, pořádku. Co vás přivádí do Budapešti? My jsem jenem na koncert. Na koncert? Co tady je dneska? Dneska nebo zítra? Power Buffalo. Okay. Německá power metalová kapela. OK, takže jste spojili výlet s meetupem. Nás to napadlo, protože já když jsem tady byl minule, tak nás tady potkal strašně moc lidí z Čech, tak jsme si říkali, že tady stejně někdo určitě bude, takže to bude ideální spojení. A my jsme z Ostravy, no, tak my nejsme z Čech. Přímo. Jo, no tak, promiň, jako. Nechtěl jsem ofendovat. Zůstanete na natáčení po felu ještě? Asi jo. Tak dobrý. Víno pijete? Jo. Tak dobrý. Tomáš tam fakt dává prostě přednášku. Což je dcera. To je normálně full on meet prostě. Tak co vás se přivedlo? My jsme jeli na výlet rodiny. Okay. Náhodou to vyšlo. Okay. Takže jsme tady a teďka zbytek rodiny čeká v restauraci tam někde. Budu muset na vás počkat, než přijdete. Jo. Tak to je dobrý. Tak prostě chvíli počkaj a bude to v pohodě. Já si taky říkám. Podle mě reálně neřídil třeba až 7 let. Ne, Rady se narodil v Kazachstánu a právě v jeho dětství tak normálně řídil. Učil se tam řídit přibližně od 2 let. Řídil do 3 a ve 4 se přestěhoval a pak už právě přestal řídit, protože mu nechtěli vytvořit český řidičský průkaz. Vzhledem k tomu, že pro vás bohužel nemám žádná zajímavá historická data. Co kdybychom nechali Radyho vyprávět zajímavosti? A já se... Rady, můžu, prosím tě. Jdeš moc rychle, vole. Promiň. Aha, najednou, vole, ti to nejde. No jo, no. Pardon. První 2 roky jsem s rodičema vůbec nemluvil. Přesně tak. První 2 roky jsem s ním nemluvil, protože, kámo, neměli mi co říct. To se mentálně někde jde. Zase jedeš moc rychle, vole. Takže ta story nakonec nebude tak dlouhá, jak jsem si myslel. Prostě jsme hráli Minecraft, byli jsme na sebe velice milí, vůbec jsme nebyli na sebe toxický a žádný sprostý slova tam nezazněli. Počkej, hele, vodárenská věž, po vaší pravé straně. Jo? Další památka UNESCO, vodárenská věž ve stylu Art Nouveau. Až to půjde, tak zahneme doprava, Rady. Kontrolní otázka, děti, na školním výletě. Kdo z Čech tvořil nejznámější ve stylu Art Nouveau? Doprava. Nehlašte se, křičte. Ano, je to Alfons Mucha, můj oblíbený malíř. Zlatý bludišťák. Aha, správně. Ukáž. Plagátová je tam. Na kejsu telefon. Zjistáváš prostě díky správné odpovědi privilegium první sklenky vína. Jo, tak to se přeskočilo. Našli jsme si krásné a tiché místo na natáčení popelu vína. Rušíme tady všechny ty lidi tím, že tady křičím, Tomáši, protože jsi moc daleko. Tak spočítáme, kolik lidí přišlo na sraz. Já jsem si typoval 15, ty jsi typoval kolik? 20 jsem říkal. 20 a Martin 30. Ty jsi měl 30 Martin řekl 50, jo. Okay. Máme tady asi 37 lidí, pokud umím počítat. Dobrá práce, Rady. Dobrá práce. Ne, jako jsem sám překvapený. Nás to napadlo prostě, že jsme si říkali, co kdybychom udělali sraz v Budapešti, nikdo sem nepřijde a my řekneme o tom srazu, který bude v Praze. Jo. Víš, kdy bude, Tomáši? 24. června. 24. června. A vy to vlastně teď víte úplně první. Pokud budete v Praze 24. června, tak budeme mít food truck se seklihama. Jakože reálně budeme vyrábět seklihy. Teď jsme strávili poslední měsíc tím, že jsme se snažili upíct slanou koblihu. Budeme rádi, když se stavíte i vy 24. Od kolika hodin? Od pěti. 17.00, 24.6. Dvorek na Letné. Kdo se přihlásil první na víno? Klasicky, no. Tak jo. Kelímky nemáš, vole. Takže, je to v pořádku takhle? Může to být, jo?
Jo, jo. Jakože... Může, může to být, je to v pořádku. Máme ochutnávače, protože odpověděl správně na jedinou otázku, na kterou se zeptal Tomáši. Jo, měli jenom dětský kelímky, to my jsme chtěli jako normální, ale... Nebo možná měli normální, ale my jsme neměli maďarsky, tak jsme vzali jenom ty... Tak. Vzali jenom ty dětský. Hele, když jsi měl kryt, tak mi s tím pomůžeš, pojď, pojď to držet. Já ti pomůžu se napít. Jo, díky. Počka. Tak nás jo, promiň. Zdraví. Budu tam prostě ucvrkávat a pak vám když tak doplním. Tak jo, kdo další? No tak vám to nevěřím, hoši, promiň. Rozdali jsme vínko, dali jsme i pár neálek. Vyšlo to nakonec úplně akorát, protože podle mě zhruba 30 lidí bylo nad 18 let, anebo si chtěli dát víno. Takže všichni, kdo máte vínko, piju vám na zdraví, nebo cokoliv jinýho. Samozřejmě i vy, co nemáte, tak na zdraví. A pokud se Martinovi nevybilo autíčko, tak tady podle mě bude každou chvíli a můžeme začít pofel. Tak na vaše. Vážení, vítejte u historicky prvního pofelu u vína s publikem. Dotočili jsme pofelu vína, měli jsme tohle naprosto skvělý publikum. Nakonec jsem přišel ještě pár dalších lidí, protože jsem na Instagram dal aktuální lokaci. Ještě asi 5 až 10 lidí čekalo na původní lokaci, každopádně bylo to skvělý. Máme to za sebou, teď řešíme, co budeme dělat večer, že asi zveřejníme lokaci, kde si všichni dáme spolu nějaký drink. Ale tady týpci říkali, že něco mají v kufru. Máme tam sud a 30, tak pivo pro každýho třeba. Tak plán je v podstatě takovej, dotočili jsme pofel, my to budeme muset teď všechno uklidit, asi si naházíme věci na ubytování, protože od 5 už můžeme jít na naše Airbnbčko. Dal bych si jídlo, oběd, dostali jsme bábovku ale, byla fakt dobrá. Zdravíme, jak se jmenuje maminka? Katka. Paní Katko. Jako fakt ceníme, děkujeme, že jste zbalila prostě celou bábovku. Na drinku jdeme bez Tomáše a dotočíme to jenom. Chceš nabít tvůj krystal? Chci nabít tvůj krystal. A nohy, nohy. Wow. Tak, krásné. Cítím, jak do mě proniká bohatství. Teď jsem byl vysílaný a celý výlete v prdeli. A jdeme. Rady uklízí trash hezky, protože nechceme to tady po sobě zanechat špinavý. Ať už cestujete nebo necestujete, nenechávejte po sobě bordel na veřejných místech. Takže je to tady po nás jako předtím. A další záběr. Je až večer na drinku. To už bylo sice trochu neplánovaný, ale možná tam ještě třeba 1 až 2 záběry dáme. A kdybych tam už nemohl mluvit, tak se mějte krásně, uvidíme se příště, dejte like a sledujte můj Instagram, protože tam se dozvíte, kde bude další sraz a v jaký zemi bude. Zdar! Takže co se tady děje? Ještě jednou řekni informaci. Já vlastně tady vůbec nejsem. Ale to je jiný datum, to neřeš. Ano, ano, je 9.6.2023. A Honza tady soutěžně skládá Rubikovy kostky. Do 7 minut bych mohl určit. Do 7 minut? Ano, 6x6. To se skládá podobně jako 3x3, nebo ne? Ten... To se skládá úplně jinak. Jo, počkej, to je... 6x6, ano. A za jak dlouho složíš 3x3? Hej, okolo 25 vteřin. Co? To je dobrý, to je dobrý. 25 vteřin? Jezdíš na Čekoupu? Dáváte to, Budapešť, dáváte to? Jsi tam? Ne, ty vole, já skládám třeba za 2 minuty, ale... Ale jako pohybuješ se tam je. Ne, takhle... Nemáš tady normální kostku? Nemám, bohužel. Škoda. A bude to trvat 7 minut, takže my se za chvíli vrátíme. Zažvi stop, jo, až to budeš mít a Tomáš to vypne. No, jinak tady flausíme, Martin. Pojďme si zítra koupit Rubikovou kostku, ať máme nějakou z Budapešti. OK. Budapešť, prostě krásná. Mám hnusný víno, další hnusný víno. A vám to nestačilo, prostě, vám jsme přijeli na oslavu a vytrste zás. Cheers. Na zdraví. A Czech Republic. Na zdraví. Já Pierre dole. Já. Jaký čas, Tomáši? 5.50 a už to vypadá dobře. 5.50, ukáž. Ty vole, Honzo, jedeš? Ty vole, to je frajer. To je frajer, hovado. Představ si, že stáváš 5 ráno? Aaaaaaah! Let's go! 6.16. Na zdraví, ty vole, 6.16. Kostka. Dobrá, paní, nabídněte si. Na zdraví. Normálně to můžete kopnout. Máme tady Fantu na zapití, nebo vám můžu nabídnout neperlivou vodu. Na zdraví.
Tak, co je zapít? Není potřeba. Tak, to je správně, hezky. To je správně. Jsou rychlý prachy, dobrý záběr. Pojď. Dobrý záběr. Já to nahoju. To je dobrý záběr. Ne, to jsou vlastně, ne. Marihuana není dobrá pro lidi. To je s tím teďka úplně mám v hlavě, ale... Počkat, to je ale důležitá otázka. Ale to jednoho. Jenom jednoho. Posledního jsem si spolu. Tak jo. Máma byla 92, tak to dáte stopku. Má 92. Tak to jít rozumíte. Nechcete jít vzít příště taky jako do Budapešti? To je nápad. To je teprve nápad. My pomůžem. Stačí, když nám dáte vědět a my pomůžem. Martine, vem si batoh a postupně odcházíme směrem k vchodu. Ale držte se u sebe jako skupina. Přijeli policajti za náma a nechcem, aby nikdo dostal pokutu. Takže odcházíme, posouváme se dál. Já vlastně nevím, jestli tohle v tom vlogu vůbec bude. Ale nechci, aby naši feláci tady dostali pokutu. Super quiet. Prostě potichý jak debil. Takže Lily, tady řekni nám příběh. Schovala si flašku. Jasně. Musela schovat tvoji flašku. Jasně. Lily schovala prostě. Je to dobrý. Paní Jana za náma přijela. A řekla, její se vidíte. Její 77. Paní Jana tady s náma celý večer kalí. Fakt normálně, kalí bez kvůli flašek kola. Jo. Paní Jana prostě žije. Tak jo, je přesně půlnoc. Kolik je hodin? Půlnoc. A chtěl bych tady dát závěr vlogu. Chtěl jsme původně udělat sraz v Margitině ostrově. Co jsme udělali? Všichni jste byli v Margitině ostrově. Všichni byli v Margitině ostrově a potom nás napadlo, že bychom si mohli dát ještě jako sklenku nebo dvě. Měli jsme maximálně dvě skleničky, někteří z nás. Dvě? Všichni jsme měli maximálně dvě? Dvě. No tak jsme u konce tohoto videa, tohle byl náš první sraz v zahraničí, plánujeme to dělat do budoucna, děkuji moc, že jste koukali, díky moc, že jste všichni přišli, bylo to krásný a vidíme se zase příště, čau.